Mistrovství České republiky v bike triálu se odehrálo v sobotu 10. září v Březové na Sokolovsku. Po 12 letech se místo konání vrátilo do původních míst. No je tomu tak, že jsme vlastně to z různorodých technických důvodů přesunuli do takzvané lokality Výsluní, ale dnes tam probíhá velmi intenzivní výstavba budoucích rodinných domů, takže ty prostory jsou teď částečně omezené. Ale opravdu toto prostředí se prokázalo jako velmi, velmi takové domácké, je to opravdu srdcová záležitost. Od pětiletých dětí až po veterány se do Březové sjeli ti nejlepší z republiky. Hodně jich přijelo z Vysočiny i Moravy. V Březové našli trochu odlišnou trať, než se nyní jezdí. Je pravdou, že ten bike, která se poslední 10 let ubírá trošku jiným směrem, tvrdé překážky, umělé překážky, a my jsme zase ten trail vrátili do přírody, to znamená hrabanky, sjezdy, výjezdy, a je to taková opravdu vzpomínka nostalgická na tu historii, jak se trail jezdí, no a protože tratě staví bývalí reprezentanti, dá se říci i vicemistři Evropy, světa, takže ti to ví, co ten sport potřebuje, a máme tady vlastně všeho, chuť od umělých překážek až po klasický terénní záležitosti, takže opravdu velmi příjemný. Tradice březovského bike triálu sahá až do roku 1986, kdy na stejném místě uskutečnili místní nadšenci první podnik, ale nežijí jen z minulosti. Bike triál a Březová, to je spojení, to je fenomén, jenom považte, my jsme zde pořádali několik světových šampionátů, celou řadu mistrovství Evropy, desítky a desítky mistrovství České republiky, takže do kroniku je opravdu co psát. Mohu říci, že si nesmírně vážím těch místních moderně řečeno sponzorů, protože bez Karlovarského kraje, bez nadace ČEZu a celé řady další, celé řady firem, místních podnikatelů, by v podstatě taková soutěž nešla uspořádat. Jo. Prostě je to velmi náklad, jenom považte, v sekcích je nějakých 22 rozhodčích, máte tady tým, který tu soutěž řídí, máte tu technický zázemí, to musí někdo postavit, uklidit, ozvučit, spočítat výsledky, vyrobit ceny a celá řada dalších, takže mám to veliký štěstí, že opravdu Bajtela Březová je velmi dobrá značka vnímaná v Karlovarském kraji a ta podpora je zde. Nejlépe si na 3 kola měřených úseků v elitní kategorii vedl Václav Kolář a upevnil si tak průběžné vedení seriálu. Jako druhý dojel Vojtěch Křiva a třetí Martin Kakáč. Celkem se účastnilo přes 60 jezdců v 11 kategoriích, včetně žen. Součástí neoficiálního programu byla soutěž o nejdelší udržení jezdce na zadním kole. Tak to budeme vyhodnocovat až o půlnoci. Dobré, tak vítěz. Potles pro mladinu. Připomínám znova, že hotovo, potles. 6 minut a teď velký potles. 6 minut. A budu říkat po blízko teďko už po 20 vteřinách. Takže 6 minut 20. Nejlepší skokan dne. Venda Golář. Vendo si praje. Vendo! Úžasný sportovec, Borec.